snad to jede na obou linkách. Čau, vítám tě u novýho videa, hodně tradiční týdenní přehled mých nejoblíbenějších písniček z českého a slovenského rapu právě teď a právě tady. Rapík 2/3.0, jdeme na to. Ještě než začnem tady to video, ve kterém mám shrnout to, co se mi líbilo za poslední týden a to, co se stalo u nás na český a slovenský rapový scéně, tak dejte like na tohle video, klikněte na odběr, jestli ještě nemáš, a sleduj mě na Instagramu, to je hodně důležitý, tam jsem s váma fakt každý den v kontaktu a dozvíte se plno nových věcí. Yep, tady sleduj můj Instagram. Nebudem to dál zdržovat, jdeme rovnou k věci. Jo. Mám tady přesně otevřený svůj Instagram, abych na něj ještě upozornil. Vím, že je hodně, ale je to pro mě fakt důležitý, protože pak můžu být influencer, můžu být nezávislý a můžu propagovat třeba pračku a prací prášek. Proto mi dej follow. Yes, to je ten trap gangster lifestyle. Jak můžete vidět, mám tady zase hafo novinek, takže jdeme hned na to, co vyšlo fakt před týdnem a je to od Nick Tenda, super. Praskliny, vlhko a plíz. O tom už jsem docela dost mluvil v jednom videu a je to fakt track, který si hodně jedu, který je fakt se stal jako hymnou pro tady ten můj týden, pouštím si ho fakt docela dost, obzvlášť pátek, když jsem měl dobrou náladu, to jste mohli zaznamenat určitě na mém Instagramu. A jo, super je super, myslím si, že hodně z vás zná. A jinak všechny linky na písničky, které ukazuju, jsou dole v popisku videa. Yep. Další věc, co tady mám, je Black Sheep Cartel. Mým stylem není pouštět písničky a reagovat na ní, jako jsem to dělal v předešlém videu. V repíku se spíš zaměřuju na to, abych vám tu věc ukázal a vy si ji pak sami můžete pustit a udělat si na to svůj vlastní, jakoby, ne názor, názor vám tady trošku tak jakoby předávám, protože vám ukazuju věci, které se mi líbí, takže to už je nějaký názor, který vám sugeruje nějakou hodnotu nebo nehodnotu k tomu, záleží, jak nahlížíte na mě a na můj vkus, ale myslím si, že Black Sheep Cartel byste měli znát, budu o něm ještě točit jedno samostatné video, protože to je fakt hodně zásadní, minimálně pro mě, protože to, co kluci dělají tady u nás na české scéně, je trochu revoluce a baví mě to, takže o tom chci udělat video, aby se to dostalo ještě k více lidem. Takže Black Sheep Cartel, Marko, dej si. Fresh sound. Další věc, Grime MC Pain. Vyšlo to ve stejný den jako od Smeka. Sběratelský předměty. Dneska ne, protože dneska jsem nechtěl přestat hulit trávu, dneska ještě ne. Jako říká Pain. Mám podobný názor. Hulení trávy je fakt věc, kterou provozuju každý den. Ne, vůbec to tak není. Prostě já nejsem rapper, já jsem jakoby reportér z pokoje. Jo. Má to super čísla na to, jak prostě myslím si, že hodně lidí o něm neví, ale prostě ta grime komunita jako tam už je zajetá, bych řekl. Ale ještě to není fakt jako takový to, o kterém by jako každý věděl, ale to samý má i Smek, že Smek jako není takovej jako celoscénovej, že prostě o něm nevědějí lidi, ale ty, kteří jsou prostě zajetý v rapu, který mají nějaký přehled, tak vědí, že Smek prostě je zajetá třída, že prostě to je člověk, který je tady už nějaký leta, že je prostě zajetý, že jako nedělá píčoviny a tak. Takže tohle je Pain a ty ho zkus. Jak už jsem říkal, Smek, sběratelský předměty, boom, 7. v trendech, pohodička. Ačkoliv na ty čísla to moc nesedí, že to má být 7. v trendech. Ještě nikdo nepochopil, jak fungují trendy. Prostě to je 7. A Smek a my můžeme... Sorry man. Smek a my můžeme být rádi, protože 7. příčka je dobrý příčka. Jo. Smek, sběratelský předměty. Myslím si, že už si to slyšel. Jestli ne, dole. Popisek. Yes, check. Check, check, check. A reklamka. Obor nepotřebuje před stěnou jen tak nějaký nový systém. Jasný, skáču. PSH, feed čistý chov, PSH debut, doufám, že jste slyšeli, jestliže ne, jestliže třeba vůbec nevíte, co to je PSH a slyšíte to poprvé, tak byste se fakt měli jakoby zítra třeba nejít do školy jako v úterý, zítra nechoďte do školy a jako poslouchejte PSH celý den, pokud fakt nevíte, o co jde. A pokud nechodíte do školy, tak si dejte sick day a nechoďte ani do práce. Protože PSH je trošku legendary, jakoby
česká scéna, to by si směl dát Vorla a Vláďu a Trafona, Lafona. Jo jo, to dej. Tady ještě produkce DJ Witch, PSH, mám přesah. Dobrá věc, jako, dobrá věc, dobrý album. Poslouchal jsem jednu, jako jednu dobu, když to vycházelo hodně. Je to věc, jako, ke který se budu vracet určitě, rozhodně. Určitě taky máte takový alba, který pustíte jednou, dvakrát, když vyjdou a pak už se k ním nevrátíte, ale máte alba prostě, který se dáváte pum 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 pum, třeba jednou za týden, jako. To má tak každý výtek. A můžete mi napsat do komentářů, který je vaše oblíbený album za poslední rok, co vzniklo na česko-slovensko scéně. Hafoha, sudecká legenda, dvojletr 2L Mafia. Dobrá, to mě baví, dvojletr mě baví. To je dobré, to je dobré. To byste měli scénit. Hud celebrity a takovýhle věci. A jo, to jo. K tomu není jako, co? K tomu není co? Jako, k té muzice ono není co, jako. Já bych tady nemusel bejt, abych vám jenom mohl ukazovat obrázky. A jakoby, víš co, já jsem úplně nedůležitý, no. Takže hafoha, 2L, Niki Lauda, čau. Ne, tak dobrý, tak se posunem dál. Tak dáme dalšího ICL, sudecká legenda. A věc, o který jsem točil samostatné video, který můžete vidět přesně teď ve vašem pravém rohu. Nebudu se pokoušet trefit tady. Trefil jsem se, je tady, přímo tady. Jestli ne, tak je na opačné straně. Izomandias, Flow, Swag. Znáš to. Ty to znáš, určitě to znáš. Jestli ne, tak teďka si udělám miniaturu. Kamu, udělám si miniaturku? Počkej, drž mi místo. Dobrý, miniatura done. A another is the Psycho Rhyme, který dropnul v pátek nový album. Jestli vám říká něco slovo výkyvy, tak jste Psycho Rhyme true fan. A jestli vám to nic neříká, tak jste Psycho Rhyme no fan or Blackfoot Psycho Rhyme fan. A přiznám se, k tomu albu jsem se ještě nedostal, ale tady tenhle ten track jsem pouštěl, takže k albu vám ještě toho moc neřeknu. Tady ten track, kde Dorian a Psycho říkají, že prostě s košťatama se nebudou dál zaobírat a ztrácet čas, že už dělají tvrdou práci, tvrdou věc, kterou prostě chtějí posouvat a už není čas to brzdit. Kluci mají rozjetou tour, nevím proč spolu teda moc, ale asi, že jsou mladý Blackwood, Swag, Trap. Ještě tam s nima jezdí řidič Grey, který taky dává. A jo, myslím, jako napište mi komentář, napište jakoby X, jestli máte jako podobný přehled jako já. A napište čau, jestli vám tady to video něco dává. Nějaký info. Jo? Je. Yeah. Tak jo, pusťte si všechny dole popisku, všechny muziky dole popisek. Yes, repík. Pořad, který by vlastně nemusel vůbec existovat, ale já jsem tady. A poslední věc, na kterou vás chci upozornit, je Pilsí, který, a pozor, kam nějaký lajky mi tady přistály, pozor. Pilsí, který oznámil album 28.10. Predpredaj, názov, cover, tracklist. Tento týden. Pilsí, nový album, taky je se na co těšit. A ještě to stihne dřív, než ty alba, co jsem vám ohlašoval v minulých videí. 28.10. Pilsí. Nazdar bazar, chlape. Jo, jako, alba budou ještě hladový, jako tady ten rok. Co tak na to koukám. Kámo, máme tam Pilsího, máme tam Nick Tenda, určitě, máme tam, koho jsme to říkali? Tohle teďka mi vypadlo, do píči. Teďka mi to vypadlo, kámo. Ty vole, kam ne, ježiši mara, X-Meriak, říkáš se jakoby reportér, kontrafakt, máme jistý album Kontrafakt a myslím si, že ještě něco Dalib má jakoby za uchem, nejsem si jistý, jestli to stihne, protože u Daliba se nějako nikdy nevíš, nikdy to nevytušíš, ale je Dalib HH Crew a možná ještě Izo bude chtít stihnout tady ten rok, to nevím, jak to cítí, jestli to dá třeba někdy jako třeba 3 týdny po Nick Tendovi, 2 týdny po Nick Tendovi,
ale jak to oznapomoval v Royalu, takže Izomandias taky něco ještě jako tam má za lubem. Nevím, myslím si, že spíš to chce stihnout do tady toho roku, proto to upozorňoval na tom songu. On tam jakoby vlastně možná ani není na featu, on tam je jakoby vlastník písničky, ale jakoby jsou tam společně všichni tři. You know. Takže pak už feat nehraje nějakou roli, protože tady to byl takovej jako propagační song, který měl prostě udělat hype na tu událost, předpokládám především, protože je i před tím songem. A ještě vám sem střihnu po tady tom, tady to točím dneska 20.10.2050, vždycky repík točím v neděli večer, ale jelikož Izomandias má v plánu zítra ve 3 dropnout spolupráci s jedním polským blázen Japson, pokud se to čte nějak jinak, opravte mě v komentářích, takže teďka si dáme střih, dej like a oceň to, že jedeme prostě fresh věci, kámo. Já ti tady dám prostě, v 6 to bude vycházet a já ti dám jakoby 3 hodiny informaci před tím, chápeš? Jakoby on to vydává v 15 a já to tam nahodím, kámo, 18.00 na tvém YouTube pondělí. Dej like a vidíme se zítra, vlastně za 19 hodin budu točit. Ček! OK, jo, vítám vás, tady je ten prostřih, ale jelikož jsem trouba a zapomněl jsem vypnout můj foťák, tak to musím nahrávat takhle, takže doufám, že jste spokojení s tady tím výsledkem. A jsme tady přímo na Japsonově kanále Feat Izomandias Elegantko a jdeme se na to podívat. Jsem tady na premiéře, chat svišť jak svišť. A je to fakt rozjetý, bohužel mu internet není úplně v kondici, jelikož je tady nějaká mlha, takže snad si to budeme moc užít i tak. Dejte like, zase, teďka a 10, 9. Jo, jdeme na to, podíváme se na to a uvidíme, jaký to celkově bude. Elegantko. Na beatu Decky Beats. Trošku to ve mně vyvolává Sny a noční můry, videoklip. Vjeżdżam tu na elegancko, s moją delegacją. Japson jako hodně vystylovaný. Izo, a seklo se mi to. Asi vám to sem nebudu stříhat všechno, protože bude lepší, když to pustíte sami. A jenom takhle jsem vám chtěl oznámit, že jo, počkal jsem si na tady ten videoklip. Působí to, ten videoklip hodně působí jako Sny a noční můry, což můžete určitě znát. Ještě na featu Nintendo a Lucas Dope. A video vypadá, jako kdyby ho dělal strach, ale není to, je to asi nějaký polský cháver. Je to teda interpret z Polska, Japson. Vydali to takhle netradičně ve 3, 15.00. A jo, jako celkově dobrá spolupráce, ono už to vyšlo asi před hodinou, před 2 hodinama na Spotify, takže už jsem to poslouchal. Jsou tam zajímavý sloky, střídají se, občas Japson, občas Izomandias. Přijde mi to jako takovej flex song, klasicky, elegantsko, delegácie, jako trochu rozumíš polskýmu. Izomandias taky používá takový ty jakoby celosvětový slova, že jsou jakoby rozumět, takže je to OK, za mě super. A jsem rád, že se Izomandias takhle šíří a dostává se k lidem, který ho můžou jenom posunout. Takže parádní spolupráce. Tady máš video. Ještě se na něco podívej. Dej odběr, like. A čau. Čus.